Dobrý den, dámy a pánové. Dneska si zahrajeme... Já už jsem ve hře, je to Math Murder. Je to o tom, že tady tady jsou příklady a musíme je vypočítat a když tak, nějak nás to zabije. Já to Math Murder. A ještě jsem tu já, ještě jsem tu já. Dan umí počítat, jak vidíte, já taky. Doufám, že nebude... No, já jsem docela, hele, borci, já jsem docela blbej, vám řeknu, jo. Na matiku dostával jsem hodně 4 a 5, tím pádem jako pro mě bude hodně těžký ty krát a děleno, jako. Já se omlouvám, ale jako já mám samý jedničky. Tak to je super, že? Tak aspoň uvidíte. Já mám samý 5, no. Dělám si srandu, mám nikdy 2, 3. Jo, no. Teď si docela dařím, jako. Tím pádem, ona to umí, jako, ale jak to taky užít? Podívej, jakou mám židličku, já jsem tady farmil. Co? 4 minus 2, já neumím počítat. Já umím počítat, super, jsem chytrý člověk. Podívej, jakou mám židličku. Židličku, tak to seš Rainbow. Je Fluffy Unicorn. Unicorn Rainbow. Inflection. To vypočítáš. Počkej, to vypočítáš. Počkej. Tak. Dobré. Vidíte, že moc jsem jako, docela jsem... Já už tam napsal 12. Tak to já taky neumím počítat. To je to stejný, to je 13. To je 13. 9? Je, bye. Bye. A co to je za lvíčka toto? Jak malinký. 15. Lidi, no, to je to je 15. Wow. Jinak, abyste věděli, mám náš Gmail, tak nevím, jak to je, ale myslím, že to je Appleneblocks. Počkej. No. To musíš vidět. Tu vedle mě tu holku, která má záchod. Ano, ale to, že jsem teďka dlouho nebyl. Jinak prosím, napište nám cokoliv na Appleneblocks, třeba zkuste. A co bychom měli natáčet? Je to appleneblocks@gmail.com, teďka jdu na to já. To je jasně, to je moje oblíbená násobilka. To musím na prstech, tu malou násobilku, bože. Já ti pomůžu, 5 minus 3, to dokážeš. To je 2, Co to je? Ne! Já dávám escape! Ne! Já se to nestihl. GG, no. Já jsem to věděl, já jsem dal troll, víš. Ne, nedal jsem troll. Nemáš Robuxy, bro. Nemám Robuxy. Doufáme, že se nám to povede, jak jsou taky Robuxy. Chci, abyste to tady viděli, jak jsme dobří. A nespektejtu mě. No, nespektejtu, prostě se dívej. Počkej, tak já ti po tobě hodím rajčátko, prosím tě. To se opováš. Já? Teď přímo do headky, headshot. Až vypadnu, tak ti dám headshot ještě větší. Ještě za paní učitelkou dám hečku. Hečku dám za paní učitelku. Mimochodem, jak dává ty zelený a červený, že jestli to máš dobře nebo špatně, tak to je učitelka. Taká naše učitelka matiky, tak zlá není. Tady máme učitele, ale tak zlý není. Hele, já jsem nemocnej a už jsem nemocnej, už budu 1 týden. 84. Ne. 10x12, to by jsem nedal, proto by jsem si musel napsat na papír. Víš, kolik je 10x12, posuneš to, přidáš tomu do 100, protože tam dáš tu 1 nulu. Doufám, že to víte, tak nám to napište. Všechny vaše odpovědi napište na ten náš Gmail Appleneblocks a chci vidět, kdo bude dobrý a kdo to nedá. Uvidíme, zkontrolujeme vám to. Jako, že by si to nevěděl, jako. Ty jsi říkal, že by to nikdo nedal. Vída, sorry, lidi. GG. Jako GG, no. A co se zase stalo? A jak to mám odpovědět? Bro, to je easy. Jo, jsem chytrý. To je mama srdíčko, bro. 120.
Hele lidi, já vyhraju, nebojte se. Jo, vyhraješ, jo. Já tě budu pozbuzovat, hraj čatama. Tady vidíte, že... Kolik máš coinů, Dané? Já mám 66. 55. Já si pak koupím za 125 bedníčků pak, aby jsem měl dobrý věci. Chci mít židli jako kámen. Tady může být kámen jako židla. Bye. Kámen, já chci záchodovou troubu. No tak ale ona tady má Robux. Jaká záchodová trouba, prosím ti, jaká záchodová. To vypadlo. Záchodová. S tím záchodem, teď je to 1v1. Nevím. Teď to bude 1v1. Mám 67 korun. Tohle je těžký. Tohle je 9, 8 na 27, 3. Jako já jsem nedal, bro. Já vím. 34. Borko. Tak 44, tak jsem z toho zmatený. 3, něco 3. Ty vogo. No. To tě musím popleskat. To jsi úplně matematik. 15. 15, ty jedna, Borko. Jo, tak jsi vyhrál. Tomuhle se říká matematik roku a... Co matematik roku? Neházíte o mě rajčata, já taky nemám rád rajčata. Já po tobě hodím rajče. Já mám rád rajčata. Jednou jsem se z jednoho rajčete posral. Sorry. Sorry, borci. To vypípujem, ale doufám. Nevypípujem, ale... To je jedno. Jak to, že já si můžu tady sednout, já jsem si ještě řekl. Skins? Shop? Já nevím, já mám 105 coinů, tím se můžu něco... A prosím, piš 8. Yes. Jak co mám psát? Jako 5? Jo, 5. Ne, já mám to jsi dělal na schvál, že jo? Tak jo, tak jdem dál. Jak vidíte, tak si beru boxy na nějaké mytické boxy. A teďka jako já chci mít něco hezkýho. Chicken, ne green, bohužel mám tady. Vidíte, jako to jsem takový gamble. Prosím tě, já mám mikrofon ze skla. Takže tady je Tonic 2, to je prostě 0. Ne, není to 0, ale já mu napíšu prostě, že natáčím a bye bye. Řekni mu, ať je Ne, kámo, tak to nebudu. Ale já mu prostě napíšu, že natáčím a... Jo, protože já nechci, aby jsem tady jako... Doufám, že se vám líbilo to naše předchozí video. Pokud jste ho neviděl, tak doporučuji. A... Mně se moc líbilo teda. Ne. Já mám zelený mikrofon. 1x2 je 2. 1x. Hezky. Hezky? Víčku. Já mám 13 tu řadu. Já nevím. Dělám si stranu. Já nevím, já jsem se na to nedíval, co to máš například. To už je extreme, víš o tom. Vogo, to je easy. To je 10. Ne, dělám si stranu. 5x6. Jo, nevím. Proč napsal ty vogo čárky tenhle, ty vogo? Protože je, já nevím, na záchodě. Stupid. Je stupid. Ne, je na záchodě. Aha, tak to by už se spláchl dávno, mě připadá. No, jako on je stejně velký jak ta díra. No tak to už. No právě, no. Jejda, já jsem zapomněl. No tak pojď. To by se už namočil. 8. Já vím 8, ty vogo, nevadí, já jsem to chtěl dát takhle jako na act jako. 4.
Takové 8 namočený krát 7 ze na záchoda, tak 56, to je ok. ještě vole. Hrávku. Vole, namočený, ty vole. Ty máš ještě jednu, já třeba. Impos. Ne, já teďka jsem. 7, 14, 21, 28, 4. Tak tohle vůbec nechápu, ti řeknu. Mám to lívla. 4, GG. 4, vidíš, napsal tam 44. 52. Je děleno, a ti to když poradím. Hotovo. Poznáš? 0. Ano, 0. ano. Yes. Yes. Děleno je jednoduchý. Hele, Jo. jako my se utkáme podle mě v závěrečném. Utkání. Určitě, ty vole. Já zase něco ty vole pokadím a prostě já vypadnu. To není Vypadneš? stresný Ano, slovo. vypadneš. On teďka vypadne lvíček. Bye bye, lvíček. Namočený ze záchoda, ty vole. Už není. No už není namočený ze záchoda. No, Už je... Kolik to je? 16. Ty to určitě naskemuješ. No, dobrý. S kým? Neskem. Kolik to Dobrý. je? Díky, Mišo. Aha, proto mám 16 denní řadu. No, To ale jsem no má. tak, jako lidi, vidíte to? Lidi, a já napíšu jedinou věc. Teď hraješ, víš to. 10x10. Teď je to teda 2v1, ty vole, kdyby to bylo, no, tak to by bylo dobrý docela. A lidi, prostě si to nevšímejte, jako já, tak, hele, pojď, ne. Poznáš? 130. To je 130, jo. Bye bye. Já jsem to nenapsal. Já jsem nevěděl, kde je 0, ty vole. 2. Já jsem ti říkal, že se něco pokadí, ty vole. Já nevím. Tomu se říká profesionalita. Hacking. Já To je ne. prostě to je profesionální hacking. Já si můžu koupit tu bedničku, tak já si ji koupím. A doufám, že nedostanu zase tu dluhovou židli. Jo. Já jsem mít 20. Pojď. 4. Pojď. Ona to ví. Já mám židli. Víš, jakou mám židli? Počkej. Víš, jakou mám židli? Jo. Víš, jakou mám židli? Ne. Já mám kámen jako židli. On to má easy. Ona to nedala. Nedala to, tak ty brdo. Počkej, tady je riderko asi. Liderko. Tak to bude jako, ne. Tady je riderko, bro, asi. Ne, to není riderko, on má napsaný Liderko kamo. Rider kamo. Musím To je myslet. dobrý jméno, to vím. To je fejkový riderko za 6 korun. 22, jako já si to obhajuju. To je 2. Ona má easy. To je teď Tady. 2v2, ty vole. Teď má 2v. Teď jste 2v2. Běžte Jo, ale pryč. jako já jsem to napsal 160. Ale já jsem napsal 160, protože mi to jenom uznalo 16. Ten tvůj běžte pryč natáčí. On napsal ty vole jeden. Jo. Tak tady tento, s tím jsme natáčeli minule. No navšimli, a tady tento. S tím že se bude možná. No je nějak tě vole dlouhej ty vole. Hele, podívej se, na čem sedím. No, co to je? Já jsem si to nedal ten, počkej, Víš, na čem teď sedím? ho budu mít. Za chvilku budu mít moji novou sedačku. Ale to v dalším kole. Jo. Abych jsem dal další kolo poslední. Jako já už si tady budu kupovat něco. Chcete lepší mikrofon, tak tady dostaneme lepší mikrofon. Budu mít nejlepší mikrofon. Ne, ale já nechci bambusový král. Jako v realitě mikrofon, nebo jako tady mikrofon. Tady. Hele, ale pokud chcete znát hezkou písničku, tak si pustíte Bambusový král. Já miluju Minecraft. A to není Bambusový Tohle je král. nejlepší. Kdyby to bylo on, tak to bylo. Ale to je něco jiného, bro.
Jo, no, tím pádem jo. Jo, Jinak pro vás doufám, že je. se vám líbí náš kanál. Je velmi Jo, populární. doufáme. A prosím, dejte odběr. Ne, tak jako, no, Jo, nemusíte. nemusíte. Ale to, doufám, že se vám líbilo předchozí video s Tondou. A teďka se nám doufám, že se vám bude ještě víc líbit tady s Danem. No ne ještě víc, ale prostě normálně. Tak jo, tak uvidíme tady. Jestli umí. A ještě natáčím, jestli se díváte na Marťánek Co jsi Team, napsal? tak já jsem tam byl. Mm, mm, V já nevím, natáčení. Já vůbec. Jestli mě chcete uvidět, no, tak jsem v Marťánek Team, kde jsme natáčeli Squid Game. O, to už si to tam dal? Prosím, tady je osmička. Hele, My jsme natáčeli Squid Game tam v kanále Marťánek Team, ale já jsem tam byl. Ale byl jsem bohužel eliminován. tak se měl lépe schovat. Pokud nevíte, No. o co jde, tak se na to podívejte. Bye bye. Já vím, no tak já jsem se schoval, ty vogo, za ten pomník musel jsem, no. Proč musel? Já nevím, prostě jiný místo jsem neměl. On tě našli, ale... Tam nebyl. Já vím, no, a byl jsem eliminovaný. Já vím, Počkej, to je. to je 15. 15. Ne, ale lidi, jako já tady... Tady vidíte, že život youtubera je těžký, protože... Podívejme se sami na to. Tonic, Winter. Tohle Počkej, co? je prostě těžký život youtubera. Ještě natáčí, já. Bye bye. Tak Kubeska odešel. Tak super, to je super teda. 15 plus 19 já neumím počítat. Nesmím se eliminovat. Dané? No, No to nedá. co? GG. Ne, jsi říkal to pro 3. A já zase něco pokadím. Já to nedal. Málem, já jsem vážně nevěděl. Ale... Sedmička, Ronaldo, Kolik to je? 101. Já nevím. 101, jo. Ne, Dobrý. 110, 110. 110. Dobrý. Ty vogo. No to nevím. To bude 4. dubové Je to 4, já to vím, je to 4. Ne, tak nebude. Pomůžu ti. To je... 80. Ne. 80. To je 80. 80, kde nula? Teďka. Ty vogo, já jsem nemohl najít od nulu, ty vogo. Ne, ale jak to, že se mi to dalo 69? Kolik to je, já nevím. 8, 6, 3. 3. Dobrý. Dostal si hnedku, podívej se. Pojď. To ona, vyhrál si. Ne, nesmíš. Na to dělám na kalkulačce. Ano, na to bys tak dělal na kalkulačce. 2. 2. Díky. Já házím hetky tobě. Všiml jsi z toho? Jo, všiml. Dobrý rajčátko. 10. 10, jo. To by trvalo hodinu. To nedá týpka. Doufám. 66. Jo! Jo! Yes! Jo! Yes! No, potom můžeme v nejlepším bychom to dalo se ukončit video, že? No, mohli bychom už pomaličku. No, tak, no to bych už měl ukončit. Tak jo, asi to ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, že to je nejlepším. A Dan jako byl dobrý. A já taky doufám. Tak, byli bychom rádi za lajčík. A čus. Čus. Čau. Čau.